Takže zdravíme vás všechny, kteří díky moderní technice se s námi můžete zase po prázdninách spojit a doufáme, že jste prožili tento čas, pokud možno, k načerpání sil pro svou duši i pro své tělo. Na začátku toho cyklu nového školního roku jsme připravili. Evropské patrony, protože ta naše Evropa prochází poměrně značnými otřesy, zvláště ve svém duchovním životě, které jsou mnohem intenzivnější na západě, ale samozřejmě dotýkají se i nás. A proto musíme více volat k těm svědcům, kteří byli vybráni svatými otci, aby zvláštním způsobem chránili nás světa díl. Když tě seřadíme podle toho v době, které, ve které žili, tak nejmladší tedy je svatá Terezie Benedikta od kříže. A s tou tedy náš cyklus začínáme. Svatá Terezie Benedikta od kříže se narodila roku 1891 v městě, které se tenkrát jmenovalo Breslau. Narodila se v židovské rodině, je to tedy rodem dcera Izraele, a přijala krásné židovské jméno Edith Stein, tedy Edita Steinová. Její život zachytil vlastně ty hlavní otřesy, i když ne všechny, ale jakýmsi symbolem těch obrovských změn Evropy se stalo i to město, které bylo pro ní rodné. A proto nejdříve, alespoň letno, letmo, si vememe, probereme e, dějiny města, ve kterém se narodila. Město Breslau v té době, kdy ona se narodila, leželo na území německého císařství. Historicky, ale to bylo území sleské tedy území Slezského knížectví a ještě přesněji takzvané Horní Slezko. Když zapátráte v paměti, e, v dějinách a představíte si v učebnicích dějin e, mapky, jak původně vypadala e, ta oblast, která spadala pod korunu Českou, tak slesko bylo vždycky už v dobách Přemysla Otakara II., ale i v dobách Karla IV. jednou ze zemí tzv. koruny české. Bylo to tedy území historicky patřící vždycky do svazku české královské koruny a bylo to území slovanské. Slezané byly původně slované. Nemůžeme samozřejmě probírat jaksi podrobně dějiny, ale tak, jak šel čas, bylo později Slezsko rozděleno, Horní Slesko se stalo součástí Německé říše, Dolní Slezsko bylo součástí Rakousko-Uherska. To Horní Slezsko bylo podrobeno tvrdé germanizaci a prakticky se z něj stalo území Německé, tedy Edith Steinová se narodila na území, které patřilo Německu a mělo německý způsob života. Během dějin 20. století však tam došlo ke dvou výrazným změnám. Za prvé první přinesla první světová válka, po které přestalo existovat německé císařství. A byla ustanovená Německá republika, která měla různé názvy, ale bylo to už území, které mělo republikánské zřízení. Edith Steinová prožila většinu svého života na území Německé republiky. Druhý veliký otřes už ona tady na světě nezažila. To byla druhá světová válka, po které Sovětský svaz posunul mnohé hranice ve východní Evropě. Naše Československo například přišlo o podkarpatskou Rus, bylo obsazeno východní Polsko. Sovětský svaz prosadil, že východní hranice Německa byla posunuta na západ, na řeku Odru. Z tohoto obsazeného území byli Němci vystěhováni do Německa a to území bylo obsazeno. Poláky, kteří odešli z východní sověty zabrané části země. A město Breslau změnilo svůj název a dostalo krásný slovanský název Vratislav. Takže my už ho nyní známe jako slovanské město. Když jak, jako turisté byste přišli do tohoto velko, velkoměsta, města tak v jeho historické části se ocitnete a řeknete, jasně, to je německé město. Mělo to tu typickou německou architekturu. Právě to dnešní moderní doba ta globalizace zasáhla i architekturu, takže teď se staví stavby, které jsou takové krabice více méně různě stvarované, ale všechny jsou z ocely, betonu a skla, takže na první pohled nepoznáte, jestli jste v Evropě nebo třeba v Americe. Ale ta historická města, tam měla ten ethos, to genial oci. Takže germánská města tam měla ty stavby z neomítnutých cihel proložené trámy tak to bylo všude, kde bylo germánství, Německo, Holandsko a další. Když uvidíte na fotkách spoustu střech pokrytých červenými veselými prejzy, tak víte na první pohled, že to je Itálie. Tak to, toto už teď v moderní době není ve skutečnosti pravdou v těch moderních stavbách. Vraťme se však k samotné světici. Edith Steinová dostala při narození od Boha dvě veliké výrazné hřivny. První z nich bylo velké nadání. Už jako poměrně mladička byla docentkou na univerzitě a věnovala se filozofii a studií germánských jazyků. Druhá hřivna byla podstatně důležitější. Byla to touha po pravdě, po smyslu a naplnění života. Moderní racionální filozofie ji nenaplňovala. A nenaplňovala ji ani její židovská víra. Ostatně židovství samo vede k tomu očekávání naplnění v příchodu Mesiáše. A Edith Steinová hledá ten, to naplnění, seznamuje se s křesťanstvím, a přijímá katolickou víru. V roku 1922 je pokřtěna a stává se katoličkou. Bylo jí 31 roku. Ale ani tento krok ji plně nenaplnil. Žádá, hledá mnohem větší spojení s Bohem a rozhodne se pro zasvěcený život. Pro život úplně odevzdaný Bohu a vybírá si jednu z nejtěžších řeholních rodin v katolické církvi, karmel, karmelitánky. To je řád, který dává církvi, který dal církvi největší mystiky. Terezi z Avily, Jana z Kříže, Terezičku Ježíškovu. Ale do tohoto řádu přicházeli i ty, kteří měli zvláštní omilostnění setkávání s věčností. Bernardeta z Lourdes, Lucie s Fatimy a další. A do tohoto společenství vstupuje Edith Steinová v roce 1933 v Kolíně nad Rýnem, tedy 11 roků po svém pokřtění. Při křtu přijala jméno Terezie, při vstupu do řádu jméno Benedikta od kříže. Karmelitánky jako některé staré řády k tomu jménu Benedikta vždycky přidávají ještě takzvaný predikát. To je to od kříže. Terezička Ježíškova třeba byla Terezie od dítěte Ježíše. Tedy my už o ní teď budeme mluvit jako o, o Terezii Benediktě od kříže. V roce 1933 v Kolíně přijímá řeholní šat opouští světskou kariéru, ale stále pracuje vědecky na celé řadě vědeckých publikací, zvláště teologického a duchovního zaměření. V roce 1938 skládá slavné řeholní sliby v řeholní společnosti Karmelu. Je toto datum, nebo ty datum jejího života, podivuhodně korespondují s vývojem dějin. V roce 1933, kdy vstupuje do řeholní rodiny, se v Německu ujímá moci Adolf Hitler jako nový německý kancéř. V roce 1938, když vstupuje do řádu, je to přesně měsíc poté, co Němci obsadili Československo a fakticky tak začala druhá světová válka. Němci začínají na celém území, to všichni víte, s naprostou likvidací všech Izraelitů. A protože Němci jsou velice důslední, jdou nejenom po těch, kteří jsou židovského vyznání, ale i po těch, kteří se jako Židé narodili, i když potom přistoupili na křesťanství. Se si uvědomují smrtelné nebezpečí, které hrozí. Terezí Benediktě. A rozhodnou se, že ji z Německé říše, z Německa, pošlou pryč. Vyjednávají, Terezie Benedikta odchází do Holandska, to Bzingrát bylo ještě holandsko svobodné, do kláštera v Echtu. Z, dějin, z dějepisu si určitě pamatujete, že Německo zahájilo takzvanou bleskou válku a obsazovalo jednu evropskou zemi za druhou. To nebezpečí bylo narázy v Holandsku. Sestřičky Bleskově vyjednávají, aby Terezie Benedikta, která je židovského původu, odjela lodí do Ameriky. Než se jí však podaří na tu loď dostat, už jsou Němci v Holandsku a sestra Benedikta je 2. srpna roku 1942 zatčena Gestapem. A odvezena do koncentračního tábora v Osvětimi. A tam už to jde rychle. Za pouhý týden, podle táborových zápisů, 9. srpna 1942 byla odvedena do plynové komory a usmrcena. Když ji v tom achtu v Holandsku zatýkali, dopisovala poslední stránky svého základního a největšího díla které nazvala Věda kříže. Život Benedikty, život Terezie Benedikty, je vlastně životem v těch velikých napětích, totalitách a zvratech, protože papež Jan Pavel II. výslovně řekl, že se nejedná jenom o dobu teroru fašistického, ale i o dobu teroru Bolševického, který si se sestra fakticky neprožila, ale jednalo se vlastně o stejné znásilňování lidské svobody a náboženství. V pouhou případech to bylo prakticky stejné. Proto byla tato žena vybrána, aby chránila náš světa díl. A my jsme k tomu přidali i ty osudy jejího rodiště, protože ty se v průběhu staletí staly také symbolem velikých změn a otřesů, kterými Evropa prošla. Když by za nás sestra Terezie Benedikta prosila, aby Evropa naplnila ten velký odkaz, který ona nechala v tém díle Věda kříže. Jenom civilizace, Jenom lidský život opřený o kříž má plnou hodnotu a přináší dobro ve světě tam, kde ten člověk žije.